Tato výzva je určena na vzdělávání úředníků a části zastupitelů, včetně vedení města. Je zaměřená zejména na bezpečnost používání výpočetní techniky, veřejné zakázky a bude rozvíjet nějaké dovednosti týkající se zlepšení práce a komunikace. Výzva slouží zejména na zvyšování kvalifikace pracovníků a zlepšování jejich pozice na trhu práce, zvýšení konkurenceschopnosti vůči ostatním zaměstnancům. Je to pro nás důležité, aby se kvalita našich zaměstnanců zvyšovala a ti zaměstnanci, kteří projdou školením a cítili tu podporu ze strany města a ten zájem na jejich dalším zvyšování jejich kvality práce. Na získaných finančních prostředcích se město podílí 5%. Vzdělávání bude probíhat v Hustopečích. Součástí projektu jsou i dvě soustředění mimo město. Z projektu budou hrazeny jak náklady projektového týmu, tak budou z toho hrazeny i náklady na školení a současně to ušetří i finanční prostředky, které bychom vynaložili na čas strávený pracovníky na vzdělávání. Takže je to jeden z mála projektů, který má pozitivní finanční dopad na rozpočet města. Veřejnost by měla poznat ty výstupy vlastně ve zlepšení práce a ve vyšší kvalitě té práce.